Tak, dobrý den. Dnes tady máme jednu 350 rozdělanou. Teď je nastříkána zrovna do fáze rámu oken. No, světla jsem prostě pokazil, potom žádná. No, snažil jsem se to udělat co nejlíp a stejně prostě, když se člověk snaží sebelíp, tak sebelíp, když to nejde, tak to nejde. No, nikomu to neříkejte, ale chci to zkusit znovu, protože nejsem spokojený s kvalitou. Takže si objednám ještě jednu 350 a s tou už si pohraju trošku jinak, protože tady vidíte, já jsem nepochopil dost dobře tu stavbu těch světel. Ta tam byla tak jako divně v tom maršiku, takže jsem to prostě nějakým způsobem udělal, ale nějakým způsobem, že? No, potom výrobce, nebo prostě já fakt jako klobouk dolů, nádherná stavebnice. I když bez jakýhokoliv popisu postupu práce, tak jsem se do toho vrhnul, nedočkavec, že? No, ale říkám, je to nádherná, nádherná stavebnice, ale i přesto prostě výrobce zapomněl na jednu důležitou věc kolem kabin, která mě docela potrápila. Hodně jsem kytoval, ale ono to stejně nepomohlo. No a jak vidíte, mám ten oblouk pod okny takový moc jakoby uhnutý směrem dolů. Vykytovaný to mám taky ne moc pěkně. No a rozhodl jsem se, že si prostě udělám jenom 350, takhle jenom na to kolejiště. A ta další, ta už bude o něčem jiným, protože už jsem si promyslel postup. Takže si objednám další, počkám, až mi přijde balíček. Tuhle tu zatím dokončím a posadím na nějaký pojezd, ať mi to lítá. Tak jo, tak vám přeju hezký den a hezký Velikonoce. Ahoj.